Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné středeční odpoledne nebo podvečer, chcete-li, vítám vás při poslechu dalšího zpravodajského pořadu Studia Berlín Svobodného rádia s názvem Geopolitan, protože těch zpráv máme dneska opravdu hodně. Přeskočím úvod, jen sdělím, že mám interní informace o tom, že se bude v budoucnu ratifikovat Istanbulská úmluva. Více podrobností sdělovat ze strategických důvodů nemohu, takže dnes v druhé polovině pořadu budeme mít právě i zprávy ze zahraničí týkající se této problematiky. Ale nejprve se podíváme na globální dění. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer vám přeji při poslechu tohoto pořadu z Berlína. A jdeme hned na první zprávu. OSA, Moskva, Peking. Putin a Xi demonstrují jednotu. Hlava státu Xi byla několik dní Putinovým hostem v Moskvě. Oba vedoucí představitelé uzavřeli několik dohod zaměřených na posílení spolupráce mezi Ruskem a Čínou. Během své návštěvy Moskvy podpořila čínská hlava státu a předseda strany Xi Jinping ruského prezidenta Vladimíra Putina. Xi v úterý uzavřel s Putinem nové dohody. Čína se naposledy postavila do hry jako potenciální neutrální prostředník ve válce na Ukrajině. Blízký vztah obou panovníků dobře ilustruje dialog, který se odehrál před běžícími kamerami na závěr státní večeře. Xi řekl Putinovi, cituji, nyní dochází ke změnám, které tu nebyly 100 let. Společně tyto změny řídíme. Putin odpověděl, souhlasím, na čemž mu čínský prezident na rozloučenou řekl, dávej na sebe prosím pozor, drahý příteli. Putin a Xi podepsali dohodu o strategii. Na slavnostním státním ceremoniálu v Kremlu Putin a Xi Jinping potvrdili své strategické partnerství novými dohodami. Byly podepsány dvě dohody o partnerství a o strategické spolupráci mezi sousedy a to do roku 2030, jak uvedl Putin během společného vystoupení. Xi ocenil konstruktivní jednání s Putinem a hovořil o rozšíření obchodní a hospodářské spolupráce s Ruskem. Jednání se týkala také války na Ukrajině. Putin například pochválil čínský dokument o Ukrajině, který byl mnohými přijat skepticky. Cituji, konstatujeme, že mnohé z pozic v mírovém plánu předloženém Čínou jsou v souladu s ruskými přístupy a mohou být vzaty jako základ pro mírová řešení, jakmile na něj budou Západ a Kyjev připraveni. Konec citátu. Čína takový mírový plán pro Ukrajinu předložila a opakovaně zdůrazňuje svůj neutrální postoj. Ve skutečnosti asijská země nikdy neodsoudila svého spojence Rusko za jeho invazi na Ukrajinu. Pro Putina byla třídenní návštěva Pekingu výhodná také proto, že mu umožnila ukázat, že není mezinárodně izolován. Navzdory zatykači, který na něj nedávno vydal Mezinárodní trestní soud v Hágu. No a Západ varuje Čínu před dodávkami zbraní do Ruska. Německá ministryně zahraničí Annalena Baerbocková vyjádřila zklamání nad Xiovou návštěvou Moskvy. Návštěva byla pro Čínu příležitostí dostát své odpovědnosti a roli stálého člena Rady bezpečnosti, jak uvedla tato zelená politička na okraj uzavřeného zasedání parlamentní skupiny zelených ve Výmaru. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg varoval Čínu před dodávkami zbraní do Ruska. Takový krok by znamenal podporu a prodloužení nezákonné války, jak řekl v Bruselu. Zatím nebyly k dispozici žádné důkazy o tom, že by Čína dodávala Rusku zbraně, ale objevily se náznaky, že Rusko o zbraně požádalo a že Peking o takovém kroku uvažuje. USA chtějí dodat na druhou stranu Ukrajině již slíbené tanky Abrams, a to do podzimu. Mluvčí amerického ministerstva obrany
Pat Ryder ve Washingtonu uvedl, že ministerstvo se rozhodlo dodat Kyjevu tank Abrams ve variantě M1A1 namísto novější varianty M1A2. To by umožnilo výrazně zkrátit dodací lhuty a poslat tanky na Ukrajinu právě do zmíněného podzimu. Ups. Mezinárodní měnový fond půjčil Ukrajině miliardu na obnovu. Mezinárodní měnový fond poskytl Ukrajině miliardové půjčky. Peníze mají plynout na obnovu infrastruktury, která bude dražší, než se původně předpokládalo. Mezinárodní měnový fond MMF a Ukrajina se v úterý dohodli na úvěrové pomoci pro tuto východoevropskou zemi v objemu 15,6 miliardy dolarů na období 4 let. Tento balíček by mohl otevřít cestu k další pomoci odjinud, jakmile jej v nadcházejících týdnech schválí řídící orgány Mezinárodního měnového fondu. Ukrajina má podle premiéra Denise Šmihala 5 priorit. Energetickou infrastrukturu, ochranu bydlení, kritickou infrastrukturu, ekonomiku a odminování. Předložené údaje nezahrnovaly škody z oblastí, které v současné době okupují ruské síly. Rekonstrukce Ukrajiny bude dražší, ale než se očekávalo. Obnova Ukrajiny bude podle nových odhadů mnohem dražší. Podle analýzy, kterou ve středu zveřejnili Světová banka, OSN, Evropská komise a samotná Ukrajina, by náklady na ní nyní měly činit 411 miliard dolarů. To odpovídá 2,6násobku ekonomického výkonu Ukrajiny od roku 2022. Ještě loni v září se náklady na rekonstrukci odhadovaly na 349 miliard dolarů. Podle nových odhadů potřebuje Ukrajina jen v letošním roce 14 miliard dolarů na strategická a prioritní opatření pro obnovu a na investice do hospodářské obnovy země. V rozpočtu se zatím odráží jen zlomek této částky. Zejména v oblasti energetiky se čísla v poslední době výrazně změnila. Zde jsou škody podle Světové banky více než 5x vyšší než v červnu 2022. Ta je rozložena především v regionech v blízkosti bojové fronty. Turecko zastavuje vývoz sankcionovaného zboží do Ruska. Turecko po vážných varováních zakazuje vývoz sankcionovaných výrobků do Ruska. Má to ovšem jedno ale. Něco málo přes rok po zahájení ruské války proti Ukrajině Turecko podle obchodních zdrojů zastavilo tranzit zboží do Ruska, na které se vztahují západní sankce. Turecká vláda zaslala společnostem seznam zakázaného zahraničního zboží a nařídila jim, aby je od 1. března nepřekládali do Ruska, jak uvedl v pondělí šéf istanbulského sdružení vývozců železných a neželezných kovů Setin Tezdelioglu. Veškeré zboží na tomto seznamu je zakázáno vyvážet do Ruska, bez ohledu na to, z jaké země pochází. Tiskové agentuře Reuters to potvrdil zástupce Evropské unie. Uvedl, že Ankara poskytne Evropské komisi ústní ujištění, že od března se do Ruska nedostane žádné zboží, na které se vztahují sankce a kontroly vývozu ze strany Evropské unie, USA nebo Spojeného království. Turecké ministerstvo obchodu se k tomu odmítlo vyjádřit. Po zahájení konfliktu na Ukrajině v únoru 2022 západní země uvalily na Moskvu sankce. Přesto zůstaly otevřeny zásobovací kanály z černomořského souseda Turecka a dalších světových obchodních uzlů. To přimělo USA v únoru varovat před vývozem chemikálií, mikročipů a dalších výrobků, které by Rusko mohlo použít ve válce. Turecko, člen NATO, se snaží udržovat dobré vztahy s Moskvou i Kyjevem.
sankce v zásadě odmítá, ale prohlásilo, že je v Turecku nelze obejít a že dodávané výrobky nesmí být použity pro ruskou armádu. Vzhledem k vážným varováním ze strany západních zemí je to příležitost, jak se vyhnout konfrontaci s Evropskou unií, kam směřuje polovina tureckého vývozu v rámci společné celní unie, jak uvedl obchodní zástupce Tetzdelioglu. Existoval seznam omezení exportu ze zón volného obchodu do Ruska, řekl. Zboží vyrobené v Turecku, včetně komponentů z jiných zemí, však může být do Ruska dodáváno i nadále bez omezení. V posledních týdnech zvýšila tlak na Ankaru zejména vláda USA, ale také Evropská unie, aby zavedla sankce nebo zabránila jejich obcházení přes turecké území. Podle Tetzdelioglua by nová omezení mohla ruské dovozce přimět k hledání alternativních dodavatelů v Kazachstánu a jinde. Už je nezajímají náklady, snaží se jen připravit své výrobky. Konec citátu. Němečtí zelení chtějí dříve zakázat nejdůležitější zdroj energie v Německu. Němečtí zelení zintenzivňují svou politiku zákazu zákazu klimatických změn. Pardon. Mezitím je tu silný protivítr ze strany podnikatelské komunity. Dělníci v lužické oblasti těžby hnědého uhlí odmítli zelené. V pondělním otevřeném dopise odmítla skupinová rada zaměstnanců energetické společnosti LEAG nabídku na jednání ze strany parlamentní skupiny ve spolkovém sněmu, která se v úterý sešla ve Výmaru na uzavřené konferenci. Zástupci zaměstnanců obvinili zelené z toho, že chtějí stanovit svévolné nové datum ukončení výroby elektřiny z uhlí. Lausitzer Rundschau informoval následovně. Pracovní rady Lígu nyní v krátké době zrušili svou cestu do Výmaru a napsali otevřený dopis zeleným poslancům. Teubner, Smith a jejich kolegové jsou naštvaní. Měli jsme podat zprávu o tom, jak by se postupný odchod od uhlí mohl našim kolegům podařit, říkají zástupci zaměstnanců. Přesně to je však zjevně účelem tohoto výjezdního zasedání, píší v dopise radní pro zaměstnanost. Ukončení těžby uhlí v zájmu lidí rozhodně nefunguje tak, že se stanoví libovolné nové datum ukončení těžby. Zákon o postupném ukončování těžby uhlí obsahuje jasná kritéria týkající se bezpečnosti dodávek, nákladu na energii, sociální slučitelnosti a pokroku ve strukturálním rozvoji, jakož i trvalý monitorovací proces s pevně stanovenými termíny přezkumu. Závodní rady LEAGu považují postupné ukončení těžby uhlí v rýnských uhelných dolech za nepřijatelnou dohodu. Nejsme k dispozici pro takové dohody a nevidíme žádný smysl ve fikci účastí na vašem výjezdním zasedání ve Výmaru. Braniborský premiér Dietmar Woidke a šéf sasko-anhaltské vlády Rainer Haselhoff kritizovali návrh zelených již o víkendu. No a pozor, o co vlastně jde, zelení chtějí ukončit těžbu uhlí již v roce 2030. Zelení prosazují posunutí termínu zakotveného v zákoně o postupném ukončení těžby uhlí z roku 2038 na rok 2030. Pro oblast těžby hnědého uhlí v severním Porním Vestfálsku již spolkový sněm rozhodl o posunutí termínu ukončení těžby. Tomu předcházela dohoda mezi zemskou a spolkovou vládou a energetickou společností RWE. Vedoucí frakce zelených Katarína Drögeová označila zrušení za politováníhodné. Diskuze má smysl, zvláště když existují různé pohledy, jak vysvětlila. Chceme jistotu plánování a spolehlivost pro zaměstnance v regionu.
Na výjezdním zasedání parlamentní skupiny chtějí zelení vytyčit rámcové podmínky pro strukturální změny a transformaci na cestě ke klimatické neutralitě Německa v roce 2045. Takže už ne v roce 2050, ale v roce 2045. Urychlení postupného ukončení výroby elektřiny z uhlí na východě země do roku 2030 je nezbytným krokem k dosažení klimatických cílů, jak se uvádí v novém návrhu usnesení. No, navzdory rozhodnutí politiků o ukončení těžby je uhelná energetika stále nejdůležitějším zdrojem energie v Německu a zajišťuje tak fungování celé země. Tento vývoj je logický. Jaderná energetika byla politicky eliminována. Možná si posluchači vzpomínají pár let dozadu ještě za vlády Angely Merklové, když po výbuchu ve Fukušimě zde v Německu probíhal obrovský bojkot jádra. Stejně jako nákup levného ruského zemního plynu, paliva a ropy. Rozšiřují se sice kapacity alternativních zdrojů energie, jako je větrná a solární energie, tyto technologie však nezaručují regulované dodávky energie, protože vítr nefouká pořád a slunce pořád nesvítí. V této situaci zůstává uhlí jediným regulovatelným a cenově dostupným zdrojem energie. A já jen připomenu, že německou energetiku v podstatě zachránili tuto zimu právě uhelné elektrárny a je ještě za připomenutí stojí, tuším, že včerejší výrok premiéra Petra Fialy o tom, že Německo zaručilo České republice, že ji energeticky nenechá padnout. No, podle oficiálních zpráv z Německa to vypadá, že energeticky padne dříve spíše samotné Německo. Evropská unie se mění na obchodníka se zbraněmi. Munice za 2 miliardy eur pro Zelenského. Evropská unie už není jen hospodářskou unií, ale vstoupila také do kruhu obchodníků se zbraněmi. Za 2 miliardy eur chce Brusel nakoupit munici, která se pak dostane přímo do rukou Zelenského. EU nadále vyhazuje peníze daňových poplatníků oběma rukama z okna, aby podpořila Zelenského a jeho válku. Pro eurokraty v Bruselu je to snadné. Za prvé to nejsou jejich peníze a za druhé daňové poplatníky lze vždycky vyždímat dalšími daněmi a odvody. Brusel obzvlášť rád a v hojné míře utrácí peníze daňových poplatníků a nejen těch německých. Vždyť každé čtvrté euro, které do bruselské pokladny přiteče, tak vydělá například každý Němec. No a Němci stejně mlčí a drží ústa. Ale Brusel chce nyní použít 2 miliardy eur z peněz, které byly odčerpány a rozkradeny z již tak napjaté pokladny německých daňových poplatníků na nákup, nejen německých daňových poplatníků, na nákup válečné munice. Tato munice však nemá být nakoupena pro společnou evropskou obranou armádu, ale má být předána Zelenskému, jako vždy zdarma, aby mohl pokračovat ve válce na Donbase. Jeho jednotky spotřebují denně více munice, než dokážou za stejnou dobu vyrobit všechny členské země NATO dohromady. Výrobci střeliva si mnou samozřejmě ruce. Pokladny zvoní hlasitěji než kdykoliv v minulosti. Cenné papíry společností, které se obohacují na válce, na burzách výrazně stoupají. Ze vstupu Bruselu do pozice obchodníka se zbraněmi profitují i německé společnosti, například výrobce válečných zbraní Rheinmetall. Problém celého průmyslu válečného vybavení spočívá v tom, že nemůže vyrábět tolik, kolik je třeba, a tak rychle, jak Zelenský neustále požaduje.
Bruselu je to však jedno. 2 miliardy eur mají být použity na to, aby Zelenský v příštích 12 měsících dostal do rukou 1 milion kusů munice ráže 155. To se mu podařilo. To je v několika ohledech optimistický závazek. Zbrojovky totiž nemají ani potřebné kapacity, ani není jisté, že Zelenský ve své funkci tak dlouho vydrží. Polský velvyslanec Jan Roščiščevský ve francouzské televizi. Pozor, Polsko chce vstoupit do války na Ukrajině. Polský velvyslanec ve Francii Jan Roščiščevský v rozhovoru pro francouzskou televizi prohlásil, že pokud bude hrozit, že Ukrajina současnou válku prohraje, jeho země do války vstoupí. Zdá se, že polská vláda se zoufale snaží přilít olej do ohně v současné válce na Donbase. Jiné vysvětlení pro sporné výroky polského velvyslance ve Francii Jana Roščiščevského v rozhovoru pro francouzskou televizní stanici neexistuje. Pokud, a to se zdá být každým dnem jasnější, hrozí, že Ukrajina, a to navzdory všem Zelenského plnotučným slibům o konečném vítězství, válku prohraje, vstoupí do ní Polsko, prohlašuje Roščiščevský. Údajně podle velvyslancova doslovného vyjádření, zkrátka nebylo na výběr. Vystoupení polského velvyslance a slova, která zvolil, vrhají zcela nové světlo na dva aspekty. Na jedné straně je to oznámení vlády ve Varšavě, že v letošním roce bude do armády povoláno 200 000 mužů a žen. Tím by se více než zdvojnásobil současný počet 160 000 aktivních vojáků, 125 000 v ozbrojených silách a 35 000 v teritoriální obraně. Celkově chce polská vláda v blízké budoucnosti zvýšit početní stav profesionální armády na 250 000 mužů a teritoriální obrany na 50 000 mužů. V tomto světle dostávají dvě Bidenovy návštěvy Varšavy v krátkém časovém sledu zcela nový význam. Varšava je jednou z mála zemí NATO, které překračují cíl obranného rozpočtu ve výši nejméně 2% hrubého domácího produktu. Na údržbu a vyzbrojování své armády Varšava platí neuvěřitelná 3%. Bidenova administrativa z toho má obzvláštní radost, protože Varšava se projevila jako horlivý a poslušný student. A protože Zelenský pravděpodobně není schopen i přes masivní materiální a finanční podporu splnit cíle, které mu byly vytyčeny, je třeba na místě nového, v uvozovkách blázna, kterého Biden a spol. Mohou nastrčit do války proti Rusku. Vhodným kandidátem se zdá být právě Varšava. Emoční inkontinence a politická korektnost. Norbert Bolz. Levicoví intelektuálové se chovají jako postmoderní Taliban. Německý mediální vědec a teoretik komunikace, spisovatel a publicista profesor Norbert Bolz kritizuje probuzenou scénu na západě. Probíhá jakási kulturní válka ve smyslu intelektuální občanské války namířené proti starým bílým mužům a všemu, co s nimi přímo či nepřímo, či byť jen symbolicky souvisí. Německý mediální vědec a teoretik komunikace, autor a publicista profesor Norbert Bolz kritizuje probuzenou scénu na západě. Probíhá jakási kulturní válka ve smyslu intelektuální občanské války namířené proti starým bílým mužům a všemu, co s nimi přímo či nepřímo, nebo byť jen symbolicky souvisí. Levicová intelektuální scéna se chová jako postmoderní Taliban. Profesor Bolz si myslí, že to vypadá, jako by Západ svou agresi směřoval proti sobě. Je špatné, že emocionální
inkontinence a politická korektnost také zcela znetvoří vědu. Některé předměty ztrácejí akademickou důvěryhodnost a degenerují na vědu vůdů. Boltz uvádí jako příklad genderová studia. Dekompozice vědy i všech intelektuálních a morálních ochranných zábran společnosti jsou založeny na akademických proudech 60. let, jako byl dekonstruktivismus Jacques'a Derrida. Vše se rozkládá a zpochybňuje, až nakonec nezbude nic, co by poskytlo podporu a směr. No a profesor Boltz na toto téma napsal knihu s názvem Starý bílý muž, obětní beránek národa. Gender ideologie nemá nic společného s realitou života v Rakousku. LGBTIQ a gender ideologie v Rakousku mezi 9 miliony Rakušanů je pouze 12 transgenderových osob. Jen nepatrná část rakouské populace je transgender. Nová studie to potvrzuje. Podle zprávy je v Rakousku méně než 12 000 transgender lidí, což je méně než 0,1% celkové populace. Mezi 9 miliony Rakušanů je pouze 12 takzvaně diverzibilních lidí. Odhady přesného počtu transgender lidí v Rakousku je však obtížné určit, protože neexistuje žádné oficiální registrace ani počty, jak uvádí Express. V oficiálních statistikách obyvatelstva k 1. lednu 2023 je v Rakousku evidováno jako různorodých pouze 12 lidí. 3 Rakušané uvádějí, že jsou inter, 3 další jsou zřejmě otevření všemu. Protože jsou tato čísla tak malá, nejsou ani dále rozepsána, například podle spolkových zemí. To dokazuje, že gender gaga nemá nic společného s realitou života v Rakousku. A nejen tam. Kolik lidí má pocit, že se jejich pohlaví liší od pohlaví biologického, nelze statisticky zjistit. Nová čísla budou k dispozici od 1. listopadu. A to při vyplňování registračních formulářů v Rakousku, kde lze pohlaví nejen označit jako muž nebo žena, ale vybrat si můžete celkem z 6 pohlaví. Na základě těchto čísel dostává kritika vídeňského transgender přechodu prochodce ještě větší váhu. Přechod prochodce z Volkstheater do Museumskvartier má nastavit barevné znamení proti diskriminaci na centrálním a obzvláště frekventovaném místě ve městě, jak řekl při otevření okresní ředitel Markus Reiter, samozřejmě opět ze strany zelených. My můžeme stranu zelených v podstatě přiřadit k naší pirátské straně v České republice a tuto zprávu přinesl, jak bylo zmíněno, Express. Tak, a u tohoto tématu ještě zůstaneme, ale pozor, podíváme se opět zpátky na Ukrajinu, protože tam je toto téma taktéž vládně, celkem hekticky probíráno. Genderová ideologie na Ukrajině. Ukrajinská poslankyně předložila návrh zákona o partnerství osob stejného pohlaví. Vysvětluje, že návrh zákona pomůže homosexuálním párům vyjasnit si vzájemná práva a povinnosti v době, kdy nejsou manžele, a také otázky majetku, dědictví, sociálního zabezpečení a práv, pokud jeden z nich zemře nebo zmizí. Nic zvláštního, prostě věci, které byly vždy dostupné různým párům na Ukrajině. Ukrajinská poslankyně Inna Sovsun v úterý předložila ukrajinskému parlamentu návrh, který by párům stejného pohlaví dal stejná práva jako heterosexuálním manželům, jak uvádí CNE. Ostatní poslanci mají 5 dní na to, aby návrh podepsali, píše Inna Romanivna Sovsunová na svém facebookovém profilu.
Vysvětluje, že návrh pomůže gay párům vyřešit jejich vzájemná práva a povinnosti, aniž by se vzali a také otázky, jak bylo zmíněno, majetku, dědictví, sociálního zabezpečení a práv, pokud jeden z nich zemře nebo zmizí. Politička přiznává, že západní země žádají Ukrajinu, aby zavedla legislativu vstřícnější k LGBT. Ale také říká, že příběhy ukrajinských vojáků ji přesvědčily, aby návrh zákona vypracovala, informuje SPHZ. Stát má podle Sofsunové povinnost poskytovat právní ochranu lidem, kteří chrání jeho národní bezpečnost. Citát: na Ukrajině jsou lidská důstojnost a svoboda skutečnými hodnotami. Mluvila jsem s LGBT vojáky a slyšela jsem o jejich problémech a jsem přesvědčena, že jako společnost musíme napravit velkou nespravedlnost, když někteří občané a ženy mají neméně práv než všichni ostatní, řekla dále politička. Není však jasné, kolik LGBT vojáků v ukrajinské armádě je. Můj tým a já jsme pracovali na návrhu zákona společně s NGO LGBT Military for Equal Rights a NGO Fulcrum UA 9 měsíců. Registrované partnerství je nový institut pro ty, kteří se nemohou nebo nechtějí ženit. Mohou jej využívat vojenské i civilní páry stejného pohlaví. Jak dále uvádí ukrajinská politička, její návrh zákona má také posílit práva nesezdaných heterosexuálních párů. Takže i takovéto problémy se řeší v ukrajinské armádě na parlamentní úrovni. Tak a v tématu pokračujeme, protože děti jsou indoktrinovány nyní nově už i klimatickou ideologií. Nová postava v populárním dětském seriálu bude učit děti o změně klimatu. Má dva copánky, nosí žlutou bundu, je dost drzá a jezdí na invalidním vozíku. Německá Sesamstraße, oblíbený dětský seriál, má nového obyvatele. Panenka se jmenuje Elín a její 7 let. Je to poprvé, co postava s handicapem posílila německý loutkový soubor. Elín bude děti učit o klimatických změnách. Elín je 7 let, zajímá se o techniku a má ráda čísla. Především se ráda věnuje ručním pracím a často nachází překvapivá řešení problému. Elín je odvážná a sebevědomá. Troufla by si například i na opravu tříkolky, když jsou věci složité. Elín se jen tak nevzdává. Mimo jiné bude Elín v populárním dětském seriálu učit děti o klimatických změnách. Veřejnoprávní televize NDR natáčí do 30. března nové spoty pro 50. sezónu dětského kultovního seriálu ve studiu Hamburg. Elín debutovala jako vyzivatelka Cookie Monster v epizodě nové kvízové show Sesamstraße Prima Klima. Série se zabývá otázkami ochrany životního prostředí a klimatu zábavnou a pro děti přátelskou formou. Stefan Kastenmiller, generální ředitel Sesam Workshop Europe, k tomu říká, s Elín do Sesamstraße stěhuje dívka se zájmem o technologii a řemeslo, která německým dětem ukazuje, že invalidní vozík není v žádném případě překážkou k tomu, aby vyrostly chytré, silné a hodné. Těšíme se, že se s Elín na Sesamstraße budeme smát a učit se. No a impuls pro novou postavu vzešel od úředníka pro rovné příležitosti v této veřejnoprávní německé televizi NDR Reného Šára. Vývojový tým se řídil myšlenkou, že je stejně důležité, aby na Sesamstraße byly zastoupeny všechny děti. Lidé z komunity postižených byli zapojeni do procesu vývoje, aby bylo zajištěno, že postava bude realistická a uvěřitelná. Tak,
A nyní se, vážení a milí posluchači, dostáváme ke zprávě, nad kterou zůstává skutečně jednomu rozum stát. Velmi dobře poslouchejte. Místo finančních transakcí důraz na diverzitu. Neobvyklá finanční operace ve Švýcarsku. Řeč je o Credit Suisse, která byla původně založena v roce 1856 jako Schweizerische Kreditanstalt se zkratkou SKA. No tak ta už je historií. Tradiční společnost Credit Suisse byla poměrně rychle sfúzována UBS. Název původně znamenal Union de Banque Suisses. Jak píše Finanzmarktwelt, akcionáři jsou fakticky zbaveni svého majetku bez ptání a bez diskuze. Švýcarská národní banka a vláda ve své komunikaci hovoří o nouzovém zákonu a nouzovém nařízení, ale diskrétně ignorují skutečnost, že tento nákup je také realizován bez souhlasu akcionářů. Ale můžete to vidět i takto. UBS si přivlastňuje svého velkého konkurenta za směšnou cenu a je vydatně podporován státem. Credit Suisse informoval, že 19. března 2023 Federální ministerstvo financí Švýcarská národní banka a FINMA požádali Credit Suisse a UBS, aby podepsali smlouvu o fúzi. Podle podmínek smlouvy o fúzi obdrží všichni akcionáři Credit Suisse jednu akcii UBS za každých 22,48 akcí Credit Suisse. Credit Suisse bude nadále fungovat jako obvykle, dokud nebude fúze dokončena a zavede své restrukturalizační opatření ve spolupráci s UBS. No a německý Handelsblatt rovněž informuje, že první investoři zvažují žalobu. Kromě politiků, kteří špatné obchodní praktiky Credit Suisse léta buď tolerovali, nebo je prostě ignorovali, jsou nyní středem kritiky a odpovědnosti za bankrot především manažeři bank. Navzdory vysokým ztrátám ve své hlavní činnosti si dovolili vyplácet bonusy v hodnotě miliard a stali se nápadnými řadou přešlapů, soudních řízení a dalších skandálů. Axel P. Lehmann, předseda představenstva Credit Suisse, řekl, cituji, oznámená fúze představuje nejlepší možný výsledek vzhledem k mimořádným a bezprecedentním okolnostem. Credit Suisse prošla extrémně těžkým obdobím. Tím se prozatím zabrání nekontrolovatelnému pádu. Převzetí schválil i švýcarský úřad pro dohled nad finančním trhem FINMA. Předseda UBS Colm Kelleher se stane prezidentem sloučené banky, zatímco šéf UBS Ralph Hammers se stane jejím generálním ředitelem. Jedním z vysokých manažerů je Philip Bunce, který sídlí ve Velké Británii a je v pozici ředitele zodpovědný za globální technologické programy Velké banky. To samo o sobě není nic zvláštního a nestálo by za to se dále zmiňovat, kdyby Filip neměl jednu velmi zvláštní přidanou hodnotu. A nyní dobře poslouchejte. Jednou se totiž Filip ráno probudí a vůbec se necítí jako Filip, ale spíš jako Pipa. V takových dnech se v kanceláři této banky neobjevuje muž v obleku s hřídnoucími vlasy, ale kyprá blondýna s blondětou hřívou. V přestrojení za Pipu se Filipovi dostalo mnoho poct. Loni získal British Diversity Award za svou roli inspirativního vzoru a letos byl nominován na Rainbow Hunters 2023 Bank of London. Jeho společnost byla také opakovaně oceněna jako progresivní společnost, která je příkladem rozmanitosti. Paralely se Silicon Valley Bank, která také zkrachovala, jsou zřejmé. Pravděpodobně se věnovali více LGBT programům než kvalitním obchodům. Jinak
My budeme tento článek určitě zveřejňovat na internetu, na stránkách geopolitan.net a máme k tomu i právě patřičné autentické fotografie. Můžete se tedy později podívat na to, jak to vypadá, když takovýto LGBT člověk sedí v řídící funkci jedné z nejsilnějších a největších bank. Tak a jdeme dál. Německá synodální cesta a transideologie. Transideologie se nám přelévá do křesťanství. Kdo dláždí cestu takzvaným transkněžím? Členové heretické německé synodální cesty drtivou většinou hlasovali pro dokumenty nabitý genderovou ideologií, který by umožnil... Hups, tak nám tady, vážení a milí posluchači, padají streamy jeden za druhým, takže se omlouvám. Tak, teďko nám tady spadly všechny streamy, ale nevadí, pokračujeme dál. Který změnit údaj o pohlaví v křestních listech a připravil cestu pro transgenderové kněze. Biskupská synoda je plánována jako tříletý celosvětový proces. Po zveřejnění studie MHG Sexuální zneužívání nezletilých katolickými kněžími, jáhny a mužskými členy hřeholních řádů v oblasti Německé biskupské konference a s tím souvisejících otřesech se ukázalo. Církev ve Německu prý potřebuje cestu obrácení a obnovy. Při této příležitosti se němečtí biskupové v březnu 2019 rozhodli pro synodální cestu, která slouží ke společnému hledání odpovědi na současnou situaci a žádá o kroky k posílení křesťanského svědectví. Synodní cestu podporuje Německá biskupská konference a Ústřední výbor německých katolíků. Němečtí biskupové prohlašují poměrem hlasů 38:7, že transsexuální lidé by neměli být vylučováni z kněžství. Dokument uvádí, že intersexuální a transsexuální lidé, kteří se chtějí stát kněžími, nesmějí být přímo vyloučeni a že lidé zmatení pohlavím mohou změnit údaj o pohlaví ve svých křestních záznamech. Členové heretické německé synodální cesty drtivou většinou hlasovali pro dokument nabitý touto genderovou ideologií. Tak to už jsme měli. Jo, text s názvem Řešení genderové rozmanitosti byl schválen 11. března na 5. synodním shromáždění ve Frankfurtu nad Mohanem více než 95% všech hlasů. Z 58 německých biskupů pouze 7 hlasovalo proti textu a 13 se zdrželo hlasování. Jak poznamenal novinář Martin Bürger v článku CNA Deutsch, průchod dokumentu mohl být zablokován kvůli požadované dvoutřetinové většině biskupů, pokud by biskupové, kteří se hlasování zdrželi, místo toho hlasovali jako ne. V dokumentu se uvádí, že intersexuální a transsexuální katolíci budou mít možnost vynechat záznam pohlaví v křestní knize nebo, jak to nyní stanoví německé právo, zapsat se jako různorodé a že pokud později v okamžiku, kdy se objeví přání změnit zadání pohlaví, to lze snadno splnit. Kromě toho text zpochybňuje výhradně mužské kněžství tím, že vyzývá k možnosti existence transgenderových kněží. Přístup k zasvěcení a pastoračním profesím musí být také v každém jednotlivém případě kontrolován u intersexuálních a transsexuálních pokřtěných a biřmovaných lidí, kteří cítí, že mají povolání a nesmí být plošně vyloučeni. Dokument se také snaží zrušit požadavek na mužskou biologii pro kněze. Posuzování stavu vnějších sexuálních znaků by mělo být zrušeno tam, kde by mělo být stále praktikováno v procesu přijímání muže jako kandidáta na kněžství. Konec citátu.
Text také vyzývá ke jmenování LGBTI důstojníků v co největším počtu arcidiecézí s cílem zaručit duchovní doprovázení transgender a intersex věřících, které se vyznačuje přijetím. Ve farnostech a katolických institucích by měly být zavedeny vhodné vzdělávací programy a služby, aby se zvýšilo povědomí a citlivost k otázce genderové diverzity, jak uvádí dokument. Takže tady vidíme, že církev skutečně jede opravdu v tomto směru obrovskou progresi. Tak a máme tady ještě jednu zprávu a ta se týká teďkon přistěhovalectví a multikulturalismu. Opět je z Německa. Nevím, jestli jste to, vážení a milí posluchači, zaznamenali, ale minulý týden došlo k obrovské tragédii v Německu, kdy nezletilé dívky 12 a 13 letá ubodali svoji spolužačku, které bylo 12 let, a tuto spolužačku ubodanou nechali v podstatě někde v lese ležet. A naprosto bezkurpulentně a řekněme i bez jakýchkoliv velkých emocí dokázali potom lhát, jsou toho plná německá média, veřejnoprávní i mainstreamová, tak dokázali lhát svým rodičům, učitelům a všem. Zrůdné na tomto případu je, že v podstatě pachatele tohoto brutálního trestného činu jsou dvě mladé, nezletilé děti. No a nyní se začíná německými médii šířit další zprávy týkající se právě nejen šikany, ale obrovské kriminality mezi nezletilými. No a zde je tedy jeden z příspěvků. Zvyšující se procento šikany německých dětí. Kriminalita cizinců. Německé děti jsou stále častěji oběťmi šikany a násilí. Čím větší je podíl dětí s migračním pozadím a čím menší je menšina německých dětí bez migračního původu, tím častěji jsou šikanovány a obtěžovány. Brutální šikana je často natočena a zveřejněna na internetu. Zejména ve velkých německých městech přibývá čtvrtí a místních škol, kde jsou německé děti v menšině. Almany, jak se jim říká, jsou cizinci považováni za zapšklé a rozmazlené. Nebrání se a jsou tedy ideálními oběťmi. Almany se myslí samozřejmě rození Němci. V době internetu, mobilních telefonů a sociálních sítí jsou pachatelé často tak odvážní, drzí a cítí se tak bezpečně, že své nechutné činy a šikanu natáčejí a zveřejňují na internetu. To, co se objevuje, je strašidelný obraz současné německé společnosti. Mnoho dětí je dnes vystaveno skutečnému psychickému i fyzickému teroru. Mezitím lze mluvit o otevřeném rasismu vůči Němcům. Účinky jsou někdy absurdní a děsivé zároveň. Například během Ramadánu jsou německé děti napadeny muslimskými dětmi, protože nedodržují Ramadán a o přestávce jedí nebo pijí. A aby mě zde někdo nenařkl z rasismu či podobně, tak přímo o tomto případu nebo o těchto případech tak napsal, vydržte chviličku, napsal dne 29. dubna 2022, tedy minulý rok v dubnu, pro režijní Spiegel, což je mainstream, článek s názvem Beschimpfungen im Ramadan bei uns trauen sich nur wenige Schüler offen einen Schluck Wasser zu trinken. U nás se jen málo školáků odváží veřejně se
napít trošky vody. Takže toto napsal mainstreamový Spiegel, to si nevymyslel chytra. Mnohá média se snaží problém samozřejmě bagatelizovat tvrzením, že nárůst násilí mezi dětmi a mládeží je obecným problémem. Diskuzi o sociálním a kulturním zázemí a zejména o migračním pozadí pachatelů se média vyhýbají, alespoň dokud jsou oběťmi německé děti. No a kdo z vás, vážení a milí posluchači, máte čas nebo se zajímáte, podívejte se do německého tisku nebo na německá média, protože ten případ z toho minulého týdne je opravdu naprosto něco nevídaného. A pozor, máme tady poslední zprávu dnešního dne, protože za chvilku budeme končit. Ta se týká ohlašoven antifeminismu. Strana německých zelených se totiž připravuje přímo na lov genderových kritiků. A proč je tato zpráva důležitá? Z jednoho důvodu. Protože jakmile se ratifikuje Istanbulská úmluva, tak Česká republika bude muset takovéto různé ohlašovny a podobně zřídit také. Nařizuje jí to totiž po ratifikaci zákon. Pro radikální levici je atentát na postavy disidentů a odpůrců široce přijímanou metodou lidového vzdělávání a kontroly občanů. Nyní s odpovědností zelených vlád by měl být takzvaný hon na kritiky zřejmě institucionalizován. Málo kdo si dnes již pamatuje na projekt financovaný zelenou nadací Heinricha Böla s příznačným názvem Agent In, kritická online encyklopedie o antifeminismu. Na interním seznamu, takzvané Wiki, chtěli operátoři shromáždit identity, zdroje a fakta o antifeministických pravicových populistech, hercích v politice a společnosti s cílem, aby byli odhaleni před celým světem jako ideologové světového spiknutí, o kterém se pravicově fantazírovalo. O několik měsíců později po pobouření, zejména v alternativních médiích, byl tento projekt ukončen. Operátoři se jim dokonce omluvili, zejména ti, kteří se cítili osobně dotčeni například v práci a připomněli jim nedemokratické metody. Dnes, asi o 6 let později, se situace ovšem změnila. Zelení sedí ve vládní lavici a již nepůsobí jen na občany, ale i na své koaliční partnery. Počínaje Masem a Metanem po majitele automobilů působí na ty, kteří konzumují příliš mnoho cukru, hovoří o lidech, kteří vytápějí naftou a plynem až po nezateplené domy. Jedna fantazie o zákazu následuje druhou. Mnoho občanů se těší na skutečné vyvlastnění kvůli zuřivosti ochrany klimatu. Zelená barva, která byla povýšena na fetiš, před kterým musí ustoupit i občanská práva a demokracie. Provizorní pozůstatky ortodoxie, které byly nedávno k vidění, viz zmiňovaný ukončený projekt Agent In se nyní mohou s požehnáním zelené ideologie konečně vrátit do rekvizit vládnutí, protože doba pro zelené je nyní jiná. Po Robertu Habekovi a Annalene Baerbockové nyní schazuje masku demokracie, která se ještě nedávno nehodila, i jejich kolegyně ze zelené ministryně Lisa Pauzová. Jak bylo známo již v únoru, do nadace Amadeu Antonio Foundation přiteklo ze spolkového ministerstva pro rodinné záležitosti více než 130 tisíc eur vybraných na daních s příkazem zřídit ohlašovnu antifeminismu. Cituji, vyzýváme občany, aby hlásili antifeministické incidenty, které mají být shromažďovány v centrálním registru. To zahrnuje všechny publikace od letáků přes online články obsahující módní slova, gender lobby a gender ideologie až po anti-queer, příspěvky na sociálních sítích. K
Kritika představitelů genderové antivědy je zakázána, stejně jako takzvané konspirační příběhy homo a translobby. Zkrátka levicový očerňovací portál v důstojném nástupci někdejšího projektu Agent In jen tentokrát s nejvyšším vládním úřednickým posvěcením. No a nejen to. Podle tiskové zprávy v Tagesspiegel jsou myšlenkové zločince shromážděné v kronice určeny k pozdějšímu zveřejnění. Společenský pranýř čeká na celebrity, známé novináře, alternativní média podobně jako na genderově kritická sdružení. No a pokud by se protiústavní útok zelených na kritické občany skutečně dostal na veřejnost prostřednictvím fyzického seznamu udání, drtivá většina občanů by to měla vnímat a klasifikovat jako vyznamenání za konzervativní odpor proti orgiím zelené prohibice. Pravda nemůže být zakázána, což však ideologové nikdy nepochopili. Jak říkám, ono se to může zdát úsměvné, ale vzhledem k tomu, že tam jsou reálné tresty od pokut až po tresty odnětí svobody, tak tam už ta sranda samozřejmě končí. A ještě jednu takovou zajímavou poznámku, než se s vámi rozloučím. Já jsem byl dneska venku v městské části wedding na, jako v centru této městské části a všude tam visí zelený plakáty Zachraňte klima, máte čas do roku 2030, které poukazují na to, že v Berlíně bude probíhat referendum. To referendum se týká zákazu topení plynem, uhlím a zákazu aut se spalovacími motory. A to okamžitým zákazem. A toto referendum se nyní provalilo, že dělá neziskovka, taková ta klimatická nějaká, která pozor, dostala obrovské peníze od amerických koncernů které, a lobbystických skupin z řad, u nás se tomu říkalo, ne u nás se tomu říkalo, ale solární baroni, ano, tak se tomu u nás říkalo, ze solárních baronů a samozřejmě větrných elektráren. A představte si, že na tuhletu kampaň, na to referendum, bylo vynaloženo více finančních prostředků, než všechny politické strany vložily do kampaní společně, tedy když to vezmeme, když to sečteme, do předvolebních kampaní, která tady probíhala nedávno. Takže takovýto obrovský vliv zde mají právě tito lobbysté. Tak to jen, takovou zajímavost, vážení a milí posluchači, já se s vámi loučím. Pro dnešek je to ode mě ze studia Berlín Svobodného rádia vše a za půl minutky přepojím na další studium. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer.